jestli můžu tam potom jakoby rozprodávat ty věci. A? Kup si díl na hlavní záložce PC, auta, která potřebuje opravit, dorazit do garáže automaticky pouze v případě, že jsou dveře otevřená. Propitný mi dali, to je super. Já bych rád totiž viděl, na co ty bící jako jsou. Žádné produkty. Takže já potřebuju prodat. Ne. Nářadí, tohle mám. Tady je pošta, tady budu mít skladiště. Ještě je důležité, když zrovna nepracuješ okolo skladiště, to musí zavřít. Dodávka. Produkty. Na alko. Třicet. Svačinu. Tohle. A já tam dám asi ještě tohle. Do nálek jsme dali tohle a ještě bychom mohli dát tonik. Tyva, no to je drahý, no, ale tak co už. Co? Neskutečně žádná kapacita zahání dodá do prčíc. Dobře, tak když děláme takhle. Tak aspoň takhle. Pane, hned jsem u vás. Jenom vás trošku kouknu. $25, jo. Pretty much what I asked for. Nice. Pěkně i spropitný. Ty jo, když se to. Jak to se vyně hodila na zem? Pardon. Tak, tady trošku to děláme. Lálen, no tak. Na něm malovat už neumím. To asi hodíme všechno do prdele. Jo, a to bych musel taky ale vidět, jak se tam... Ne. No. Dodávka u skladiště. Už tam jdu. Dělám na tom. Když jsem tady sám, tak to není tak rychlý. Bych to tady radši všechno prodal, ale... Tak co tady ještě? Všechno? Tady padni.
Zavřeno mám. Nerad bych, aby mi pořád něco ukradli z Sevíně. Mám 5 minut na vrácení. Takže jdem vrátit prachy. Půjčka. Zaplať mi půjčku. $230 zbylo. Vykradem policajty. Pojď se dělá mě pěkný prd. Tak. Zákazník upokladný. Tak, ukaž. Za 300 zemčů. Pošta. Otevírání zámku, to všechno máme. Půjčka dobré vůle, vylepšení. Skladiště, obdávky. Jo, počkat. Doplnit. Tady doplníme. Ježiš Maria. Zákazníku paliva. Ale. Můžu natřít i tohle? To by bylo docela jako... tak to už asi zkoušet nebudu. Můžu odejít? Ty vole, tak to bylo těsný. Wow, super. Tak ukáž. Ale já to vidím. Ale aspoň to máme natřený. Ale chybí vám tady ještě nějaký místečka na natření. Ale jak nám radili, musíme dávat pozor na to. Musíme dávat pozor na to, co si kupujeme, protože pak to může dopadnout tak, jak to dopadlo předtím, no. Že nebudeme mít prachy na nic a budeme si muset zase půjčit. Tím pádem jsme přišli o 100 doláčů. Zákazník pokladny, OK. To vydrží ještě chvilku. Aspoň natřu tady tohle. Jsem u vás, pane. Doufám, že si toho berete hodně. Ne. Tak to mi nevyšlo. Chtěl jsem to udělat co nejrychlejc, takže jsem to dopokadil. Ale aspoň se mi líbilo, že tam přidali trošku jako nějaký barvy. Protože tam předtím těch barev nebyly.
Tak aspoň to tím, že jsem se dostal na nějakou úroveň. Zákazníku pokladně další, jo. Tak. Thanks. Trošku nestíhačka. Ale na tak vyleze ten žebřík nebo ne? Kazinku paliva, to vydrží. Musím to aspoň dělat tak, abych měl... Kolik? 300 doláčů navíc. Až to budu kupovat, 600 bych potřeboval. Že 300 dolarů stojí palivo, nejlevnější. To říkám dobře. Abych měl nádrží. Ale já vždycky dám šiv, že chci běžit, sprintovat, tak udělám toto, ne. Tak ukáž, mistře. Hezky, dobrý. Tak, základní pokladny. To dělám jít, ale čím dál větší ten bordel. Nezdá se vám. Hele jo, dá se takhle urychlit, že to prostě takhle vezmu. Cože? Ryba? Ved? Jako... Tyve, co jste mi tady udělali za bordel? Další spropitný. Děláte mi bordelí tady, nebo ne? To je fajn. Nože. To je furt málemu, abych odevřel něco. Žádný produkty, žádný. Hnedka přijdu, vydržte. Na mimínko. Ať je tady s náma mimínko. Viď, ty nesmíš nikdy chybět. Zákazníku paliva. Pane. Madam, ul. Mluvám se takový menší. Nemluvu, ale... Víte. Stav paliva je nízká. No, já jsem si to vyslal. No tak, dodávka. Takže tohle bychom měli. Tak, a teď... A dílna je tady.
vedle. Skladiště. Přijeli jste autem? Přijeli autem. Ale tak. Uberem, co tady máte. Ukažte to. Počkejte na klienta v dílně. Opravte mu auto. Garáž nabízí řadu několik miniher. Ujděte si čas a zemte se se všemi. Dělám to, abych všechno potřeboval zákazník. Aspoň někoho, kdo mi tam bude makat. Co by si nic nekoupil, jaká by mi tady udělal bordel? Že jo, miminko. Mi dal nic propitný, tak ukažte se vy tady, madam. To je všechno, aha. Tak, tohle mu to musím zapnout. Tak koukneme se na tu dílnu, jak to vypadá s tou dílnou. Tady je ta dílna. Takže na tři dílnu. Počkejte, až zákazník opustí auto a stisne tlačítko na zvednutí. Pomocí svých schopností výchozí shift zjistíte, které oblasti vyžadují vaši pozornost. Než začnete, opravujte si, že máte po ruce dostat náhradí. Náhradní dílu a správné náhradí. Ty vole. Doplnění náhradní dílu pro auto se provádí úplně stejným způsobem, jako když doručí. Ty jo, no tak to je. Vidím, no. Čekáme, že vyleze teda. No a co teď jako? Takhle jo. Já jsem nepochopil. Jsem jako vůbec nepochopil. Pneumatiky, odstraňovač krabanců. Já to ani nemám prachy. To je jedenkrát jenom pneumatika. To je moc peněz. Já hlavně potřebuji někoho, kdo si mi bude o něco stát, abych to stíhal. Se na to musím podívat. To určitě bude s tou dílnou, opravování a tak. Pošta. Tak, dílna.
Blahopřeji, můj malý sirovče. Tvoje stanice se rozrostla natolik, že součástí stává i funkční dílna. Výborně. Doufám, že si uvědomíš, že to neznamená sednout si teď na vavřiny. Bez toho, aby se za tebe někdo tu práci odváděl, si budeš muset ty sám, ty vole. A děláte mi tady všichni bordel. Thanks a bunch. A to už mě vážně jako tankuje. Vole, mě řekněte jako, kde jste se dostali k rybám. Ale. Jsem trošku přepísk. Ukonec, co máte tady. Aha. Jedenáct dolářů. To je fajn. Patnáct zvláčů. Have a nice day. To je všechno. Tak to pak budete chtít být, a ne? Thanks a bunch. Takže natřít, jo? Tak a to natřeme. Co tohle? Můžem se, jak je hrozná. Ukáž. A to půjde. Necháš mi to, miminko? Střechu asi nechám bejt. My jsme nemuseli to řešit. To se mám plný odpadky. Sakra, miminko. Pneumatiky mám. Tohle mám taky, tohle taky. Ale já potřebuju nějak... Aha. Ale proč? Zákazníku paliva. Zdravím. Ještě jsem snad neviděl nikoho, kdo by chtěl... Kdo by chtěl víc jak půlku. Tady ještě borčisek. Jdem pokračovat do malování.
To taky můžu. Ne. No ty podstavné rámy bych taky mohl do něčeho natřít. Ale ne, ne, ne. A uvidíme ještě do čeho. Si mi teda nechají celý natřít, nebo tam zase budu mít nějakého jiného zákazníka. No, jasně, že. Jen to domluví. A už je tam. To je volena, nasvalenej. Dík za amazing. To ukáž ty na svalenče. Voják. Dáme černé dveře. No, vrata spíš. Víte, že když jste tady, tak jdete do jámy lvovy. Tak. Že. Zkusíme to ještě jednou. No tak teď jsem to taky nepochopil. Neudělal jsem nic a šlo to. Jakože nečekal tak dlouho, nebo? O co tady jde? To nejlepší by to bylo, kdybych měl nějaký další regály. To by se jako docela hodilo. Zmrzlinu nebo tak. Ne? Mám pocit, že jsem si kupoval nějaký zmrzliny. By bylo fajn, kdybych to... Ty klíče bych tam mohl ještě nechat. To bylo škoda. A kolik stojí? Regál na... Mrzlinu. Ty má dost. 229. To je dost. Hele. Hele. 6 doláčů. Madam. Ty blicaj, tak pojď. Trošku si tě tady prohledám. Parohy se světly. Paš. A můžu to jako nikam. Jo, mám třeba semka. Zakazím garáži. Thank you.
jako nechápu. Zvýrazněte díl, no, jako. Základním pokladny. Pane, už určím za vama. Doufám, že to budete chtít hodně. Ale. How much do I owe you? Dal mi spropit dnesky, díky. Tak to zaměstn... Nemůžu. Car? No. Nás bylo místo doláčů. Pecka. Hezky. Polou. Řekni, že chceš polou. Dobrý den, madam. Další spropitný. Teď nevím, byl jsem tady, v tomhle. Tak tohle bojím. Uhoho. Sada bicích. Se nás vláčí. No. A co s tím? Bych ho chtěl třeba prodat. Žebříček. Nic. Půjčky to nechci řeším. Odvoz odpadku. To by asi chtělo. A já bych prodat něco. Nemůžu? On nevidí, že to prostě není taková jednoduchá práce. Když vidíte u benzinky, že tam je třeba jedna ženská. Jo, jestli prostě člověk musí počkat, no. To není prostě taková prdel. Hezky. Další úroveň. Co pak, miminko moje? Tak ho teďka budeš muset počkat. Už to vidím. Teď už taky jdu. Nevím, jestli ten bordel jako toto, že to musím vyhodit, anebo... Zajímavé, co to jako všechno. Tak a padni. To můžu zavřít. Tak teď pan v garáži. No, zvýraznění mám, ale on mi to neukazuje, jako co je na tom autě.
No a... Já to vidím. No ale... Ale dostal jsem se na třetí úroveň. Mi to mohlo něco dát. No, obsloužíme tady tohodle. Obsloužíme pána u paliva. Pokneme se, co nám třetí level dal novýho. A tím bychom to mohli pro dnešek zabalit. A bunch. Díky. Tak já to hezky jdeme jedním brzem. Tak. No. Tak to tady ještě donatřem a to už si necháme na příští díl. Tak jo, borčíko, borčice, děkuji, že jste to sledovali. Jako vždy dám to na YouTube. Nezapojňte mír v duši a vnitřní klid. A zase příště. Mějte se hezky. Ahoj.